Martine, managing direktor, pořádně. Já jsem managing direktor z firmy Světala Consulting. Do 3 let budeme mít 80 zaměstnanců a budeme vydělávat pasivní příjem minimálně 50 000 měsíčně. A kolik bude obrat? A kolik bude čistý zisk? Čistý zisk říkám, 50 000 pro každého, čili pro mě a pro bráchu. Obrat. Čeho? Pro každého, Čeho? Tureckých lir? Ne. Korun, pičo. Korun, pičo. A kdy? Kdy? Říkaj do 3 let, kurva. Do 3 let, kurva. Do 3 let. A do 4 let budu já pracovat pro vás. Do 4 let, vole, ty budeš maximálně dělat utírače, vole, v našich chodbách. Ale za 50 000 klidně, Marko. Ale hovno 50 000 50 klidně. A budeš jeho šéf? Jo, bude můj šéf a já mu tam vždycky odcestuju ráno. Ty jsi to tady nerespektoval jako managing direktora. Veškerá moje činnost za 8 hodin. Ty bys mě totiž nerespektoval jako managing direktora. Kdokoliv mě nerespektuje jako managing direktora, tak prostě nemůže pro ně pracovat. Tečka. Viva managing director, viva managing director. Má se dobrá, nebudeš pracovat. Oh my god.